Vítejte na ranči Zlatá podkova. Dneska jsem tu se svým koněm Kometou a ukážeme vám, jak se tady jezdí. Jdeme na to. Chvilku jsme popošli, aby jsme měli trochu času vám popovídat, jak vznikl náš ranč. Takže, prvně jsme si mysleli, že tady nic nebude, ale když jsme přišli z nákupu, tak jsme tady viděli 2 koně. Řekni tohoto a tohoto. Počkej. Prvně jsme našli, oba dva tam byli. Já jsem byla hrozně nadšená. Viděli jsme Kometu i hnědáka. Oba dva jsou velmi krásní. Hnědáková majitelka se jmenuje Zoe. Zoe, máš ráda koně? Moc. Opravdu? Můžeš mluvit trochu nahlas. Máš ráda opravdu svého koně a máš ráda jeho jméno? Ano. Já také. A řekneš nám něco ty, Almo? Ano. Taky jsem moc ráda a myslím si to stejné, co Zoe. A já umím Konec. na ně... Další záběr bude za chvilku. No tak. Hele, budeme je pro mě fotit. Ty koně.